Pane Kováči, remíza proti mistrovské Plzni, je to fajn rozloučení s Dělíčkem? Tak samozřejmě jsme rádi, že máme bod. Byla šance i na tři, protože kluci to uskákali, samozřejmě Plzeň měla několik šancí, hlavně tou hlavou a Chorás, pak tam přišel Basí, takže to tam lítalo zleva zprava. To jsme, myslím, jak se až ubránili, Marky byl taky jistý v té bráně. Škoda toho gólu, protože to měl asi kousek, úplně jsem to neviděl. Že to mohl třeba jakoby vyrazit, ale to si říkám, podívám se ještě jednou, ale bod bereme prostě určitě, 100%. Jak říkáte, sahali jste tam i po třech, Lima tam střílel nad prázdnou bránu, jak vám bylo v tu chvíli? Tak je to strašná škoda, protože on je jako hrozně zajímavý a samozřejmě ještě trošičku zbrklej. A kdyby nastavil placku, tak samozřejmě, myslím si, že by to byl gól, ale tak to jsou zase zkušenosti, je to, kluk se to učí, je z Brazílie, to pracovitý, dobrý kluk, takže škoda pro něho. Podařilo se vám dnes vymazat ve vápně Tomáše Chorého i přes jeho značnou výškovou převahu. Byl to jeden z klíčů, jak na Viktorku? Tak byl to jeden z klíčů. Myslím si, že jak Chlum, tak Vlčák, i Chyč, vlastně celá čtyřka, i Kuris vlastně měl poprvé hrál od začátku v životě. Takže i Marky ho několikrát šel ven, hrám hrozně v tom pomohl a kluci to zvládli výborně, takže kompliment. I když dnes dobrý zápas, tak se ví, že mužstvo potřebuje posílit. Kde podle vás nejvíce tlačí bota? Tak my bychom chtěli do každé řady jednoho hráče, který mi nám pomohne. Vás teď čeká první pořádná nebo celková příprava s mužstvem, bude dlouhá, co na ní plánujete nejvíc? No, zapojit určitě Hufa, aby se dostal do nějakého rytmu, protože Dukle nehrál, budeme ho potřebovat určitě, a Tomáše Solila, který pro nás bude taky, si myslím, nároveň důležitý. Také vás čeká asi dovolená, co plánujete? Tak my máme teď týden volno a pak máme 3 týdenní blok, takže tohle týdnu pojedu na 5 dní do Itálie s rodinou. Děkuji za rozhovor. Děkuji.